Ahoj, zdravím všichni sběratele a vítejte na kanále Absolut Car Collector a vítejte u speciálního videa, řekl bych Show & Tell, a tady s Davem, s Davidem Šrámkem. Ahoj. A jak vidíte, mám před sebou spoustu obálek, většina z nich je Daveových, nějaká by tam měla být i moje, přišla mi zásilka z Ameriky, my vlastně si to posíláme spolu na jeden sklad. Já tam měl checkout, který vlastně chodí v krabicích. Ukaž moji adresu. Na všech obálkách mojich je Matějové. Takže checkout, oni tam mají takový ty lístečky v každé kartě. Takže to si protřídíme a uděláme třeba z toho showtel, nebo to nějak prostříhám. A tady v téhle části si teda rozbalíme obálky, kde by měl být z velké části nejlepší hráč Oilers Ryan Nugent Hopkins. Přesně tak. A je to důkaz toho, jak jsem nemocný a měl bych mít zakázaný přístup na eBay, protože to je prostě špatně. Takže video dokumentace, že David neutrácí za kartičky. Tak já jdem se vybírej, co si chceš nejdřív otevřít. Já to asi začnu stejně, pomalu nastříhávat. Jo, asi to. Já to už tady Matěje. Vyber si ty, kde se jde tvoje jméno. Střihnu karty. Já, jak minule, někteří ti prodejci prostě po té Americe posílají v tenkých obálkách, což není prostě ideální. Ale je to tak, dávaj se, doufám, mezi kartonky nebo toplou drobní. Se trefili. Mám tam jednu obálku, přiznávám se. Vyměním, nevím, co je tady, vyměním to. Takže to je teďka naposledy, jsem pořídil, říkal jsem si, že bych měl trošku oživit svoji jednu z nejstarších sbírek Jordana Eberleho a že za Krakeny se mi líbí a na nových artefakt by mohl vypadat pěkně, takže jsem vyhrál tuhle v aukci, myslím, že je to Pink 65 31 65 a ještě tam byly nějaké další opce. Je tady Rocky Ruby od Nathan Smith. Předpokládám za nějakých 90 centů k tomu, jinak bych ji asi nebral. Takže začali jsme nejlepším hráčem Oilers z historie. Tak a počkej. Já tady navážu tematicky. Tady je současný nejlepší hráč. A tohle je podle mě taky Pink. Jo, ty barvy jsou jako ty názvy s těma barvama kolikrát nekolidujou. Štve mě, že to jako mění. Že člověk si jako... Tohle už je Pink. Takhle by to mělo vypadat, takhle to vypadalo v náhledu z dražbou. Je to takový fialový. Jasně, no. Ale podle té limitace je to Pink, protože fialová propole je vlastně do 25. Takže to je parádní karta Artifacts. Těch tam bude asi hodně těch artefaktů. Na tou dobu, když jsem nakupoval tyhle obálky, tak jsem se na to docela hodně zaměřoval, takže to asi bude víc. Další nějakého. To se skoro naše pásky. Je to nějaká jiná, aby nás za neobvinil. To nejvíc času nám zabere rozpalování obálky. Já to prostříhám, takže kdybychom tady říkali něco důležitého. To tam prostě nebude. Musí být ticho. Tady je logo Oilers. Je jasné, že to je pro někoho z nás. To je tvoje, stejně všechno tvoje. Já si to před rozbalím. Tak to akorát mrknu. Tak to už vypadá třeba. Tak no, další artifact. Je, to je krásné. Tak to je paráda. To je pro znalce Rocky Current. Na to jsem se hodně těšil, no. Kdy to ještě? Je to z Rocky ročníku? Je to Rocky ročník, no. To tam není napsáno. American Card Pickers. Je to tady napsané, akorát to není vidět. Tady je R. Pěkně vidět. je ta římská jednička vlastně, no. Je zajímavý, že vlastně to základní... Bylo formou Redemption? To si jde něco jistý, ale je tam úplně jiná fotka, jakože to není úplně paralel, ale je tam prostě jiná fotka, no, tak to podepsal, je fajn. To jsem hodně dlouho zháněl, no, to je paráda. To je nějaký Colton Parejko, tak nevím, jestli to pro mě. Klasický kartonky americký, řadovky ze series. Můžu teda to rozbalovat.
Tak to jsou, myslíš, díkoje, jo, ty řadovky. Předpokládám, jo. Ty jsi tematický. Lafreniere, další podpis. Paráda. To máš ke konce retkové retro. Dobrá výplňte. No, tady podpisovka z nových metalek. Pěkně. Už je i pará roky dávají do výplňky. Zadní rodičník moc. No, ani jsou dostatí takové. Asi nebude moc lepší těch karty, no. To je fajn, paráda. Tady máme podpisovky. Tady je taky jakási zajímavá. Dálka. Tady vzadina. Co je dokonce v dealeráckém sáčku. To je od slivu. Ty má dírku nahoře, tak je od slivu. Těch tady máme. Je to pěkná paralelka Dazzler Screen. To bylo v tom prezení, jestli to nemám. To vypadá dobře, no. Těch tam taky bude víc, je Dazzlerek, no. Mám prostě rád duhy, to tady je. Kdo mě zná, tak ví. A je ňuč na těch nových alurkách, na těch Rainbow insertech? Ne, na těch Rainbow není. Takže Dreisaitl to jistí, jo? Řadovky, no. No, tak máš tam ten insert Rainbow, ze kterého skládáš. Já vím, na těch. Ale Dreisaitl na tom. Jo, a to asi úplně zbíra nebudu, to zbíra asi jenom základní paralelky. Víš, to se mi líbí, no. Zkusím jako Conora, ale bojím se těch nejvyšších limitů. A tak tam úplně to není úplně do nízkých limitací, nebo viděl jsem, myslím, jedničku, bože tam je nějaká. Ale... Tady mám, myslím, to bude nějakých, nevím, jestli si desítková nebo 199 je poslední, to by jako šlo. Tady je nějaká karta. Taky Hobby Armor. To je pěkně dobavený. Bezpečí na prvním místě. No a jako kolikrát se do toho dostat, to je zážitek. Vytáhnula další podpisovka. A je to SP Authentic. Operek Authentics. Vypadá moc hezky. Jsou dobrý, no. Se mi líbí. A furt mám v hledáčku nějakou podpisovku Nudě. Protože jsem si roky ročník. No tak tady ty se dají se na to za celou pěknou cenu. Nebo nějaký pěkný hard sign. Nevím, že SP Authentic. Ten máš tu tlusťocha, tady máš zadinu. Jo, ty jsi podíval nestěhal. Nemám ti to rozdělávat? Jo, určitě jo. Vždycky jo. To je to zavrtené. Další artifaktka. Emerald Jersey Patch 65. No, artifakt mám prostě hrozně rád, to je parádní série. Na těch tady bude víc, no, jak jsem říkal. Pára. Tak, to je za díl. Když to tam se Bankový sil má. No, asi bude mít. Párka. To vím, co je kartu, jsem taky zaháňal jednoho. Aha. Přitom jsem ti vybíral balíčky, jeli. Tak tady asi drží docela jako vysokou cenu, ale tohle jsem sehnal jako za perfektní. To je zajímavé, jakože ty elitky jsou tak poslední někdyby z těch panení karet, co se boxů, co se dají se na... Jo, vzhledem, i když je tam ňuč, tak ten ročník 11-12 je relativně slabší, tam mám deskou ještě a pak už je to... Jo, jako dají se na ty boxy celkem... Myslím, že tam je Henrik a Adam Larsson, jakože jména, co byly v té době dobrý, tak už teďka... A tak jsou tam, tam třeba Mark Scheifele jako... A tam třeba cenově není. Cenově není a třeba hokejista jako, je to jako... Výborné, no. To je super kartonky. Ty máš jedna karta, a druhá je v tom, že? Ára.
No, další artefaktka. Tohle tuším nějaká ta Ice Blue Steel, ale je taky osnou, nechci úplně kecat. Právě tak. Jsem právě chtěl říct, že mě tím jako dostali, že člověk si skoro naštuduje ten ročník a další je to úplně jinak. Takže si nepamatuješ ani barvy, ani limity. Kdyby to tam aspoň napsali, je ten název té paralelní verze. Ale to bychom asi chtěli moc podlit. A jo, pak jak to bude vedle sebe v albu, tak to vypadá právě. V albu na absolutu taky, ne? Další matějovský ráda. A to jsem se taky hodně těšil. Prý ruky podpisovka. Sice In The Game, ale tady tyhle Heroes and Prospects produkty od In The Game se mi jako vždycky docela líbily. Člověk tomu přijde časem na chuť. Stejně jak Between the Types. Silver verze s ručně psaným limitem do 40. Je to zajímavá karta. Takhle je to Hard Sign podpisovka. Rádně. Taky se jako docela blbě zhání na dobrou cenu, takže se podařilo. Něco to je na divoké zabalení. A další artefakt. Dokonce price 12 minus. Tak to vypadá jak starý alba na fotky. No. Je to takový, no? Já už to vidím. Takže jak to mám s toho dostat, že? Ne, právě že není, to je jako dost na divoká. Myslím si, že takhle to bylo jenom v obálce. To je jako docela pevný, ale na to, že je to 25. No, jako to není úplně dobrý. Není karta, že... Ale za 12 korun si bys chtěl, že? No, právě. No, ale ještě v jednom. To už nezohneš. To už je jako v pohodě. Ale ten efekt je super, to je Spektrum, nebo Spektrum, co to možná jmenovalo? Možná, no, Spektrum, to bude asi Spektrum. To je ročník 14-15, ty už se to nevidí. Je tam Riha? To je trošku reované, no. Pozůstatek z Alba. Asi budu se překousnout nějak. Kartu je. Jo, paráda. Tak jsem to chtěl vyhodit, ale... Yeah. Je to takové, takovýhle přáníčko. Je paráda. To si někdo zahodit. Baleno s láskou. Je tady až zkaz, normálně. Enjoy the card. Thanks for the sale. Protože to není osobní video, ani mě. To bylo ani nedrsně, jo. Tady kdyby se předháněli, to zavali prostě kreativnějším způsobem. No. To asi naposíláme kartonky, jo. To je jako... No, špatně. Tady to je teda... A jedna z takových mojich nejčerstvějších sbírek, která mě hrozně baví, to jsou vlastně různé fotovariations OPG. Roční 2022, je to Black and White, paralelka Patrika Kejna, to je parádní karta. Trošičku změna oproti Nudžovi. Jsem tě teda prozradil, protože jsem nechtěl nechávat v tom, bylo to jenom takhle. To je paráda, no. Mezi těma kartonkama nic moc, a to jsou... To Blue Spectrum. Myslím, že to je z těch Blasterů. Myslím, že jo. Ještě pak ta propota je limitovaná do 199. Jsou hezky, no. A to vypadá fajn, to je karta, no. Jsem kupoval docela nedávno, docela proto. Jsme teďka stáli celkem čerstvě. Tohle to je dost, co se to zdá. Tady je zase... Armaloup. Barvu, kterou známe. Zase artefakt. Tentokrát do 299. To je Silver Spectrum, pokud se nepletu. Poskládám dneska celou dobu, to je paráda. To vyskládej vedle sebe. Tak. Zase v papíru.
Tak to bylo téma, čekas. Nějaký předchystaný, trochu ustříhlený. Moment překvapení zabalený v papíře. Teď to je třeba úplně super jako efekt, že paralelně. Mm-hmm. To je úplně paralelně, na první pohled vidíš ten rozdíl. Já to tady vidím trošku líp stranou, ty jsi víc pod světlem. Mm. Já to... No ale jakože... A tam na těch letošních to bude ještě, i když tady je to asi srovnatelné, no. Když jsme se bavili, že by měly být vlastně no, tohle ideální. Jasně, to bylo mnohem lepší. Na tom psovi to zaniká, protože má modrý dres, takže tam to vypadá dobře. Neon green paralelka. Upíčí. Slanský, že? Mhm, 22 do 50, jo. Ráda, ta se mi moc líbí, to je pěkná barvička. Trošku horší centering, ale... Ale great bych jistě neposílal, takže asi v pohodě. Asi to přežiju. Tak, to by se měli mít největší. No, tohle mě taky pobudu. Ale je to, to bezpečně ve dvou obálkách. Mm-hmm. To je taky bezpečně nerozbalitelný. To je masakr. No, izolepa nebo ta putrovinová folie je to vždycky. Přemýšlím, že bych to tam těm lidem jako poslal zpátky, nebo jim zabral částovku papírovou do putrovinové folie, ať si to rozbalej. No, to je to. Yeah. A fialová barva je pryč. Mm. Tohle se to? Ne. Si to vyjelo na mě. To je to vyjelo, no. A tohle je podle mě ta proparalka, tam má docela vysoký poměr vkládání. To je nová leta, že? 22, no. Jenom měli byly, doposud byly, když byly 4 barvy, byly 4, a ty... přidali červenou, ne? Hmm, ne, nevím, tohle už tohle je vlastně druhý ročník Dazzlerek a těch je 6 variant. Druhý nebo třetí? Podle mě tohle je druhý. Třetí je 2023 a tam ještě nikdo nevyšel, protože zatím jenom série 1. Jo, máš pravdu. Hmm. Tam jsou nováčci. No, vidíte, že jsou nováci, 22-23. Tak musíme tady trošku vypadat, že tomu rozumíme. Jo, tak jsou tam nováci, no. Víte, ale bylo to pěkně zabalené. Když už to bylo papírová obálka, tak to bylo tenhle ještě v tom. Tak, teď už by to mělo být asi lepší. Už mám jenom bubliny. Bubliny? Babe. To je taky se zkazem. Thanks for the purchase, enjoy the card. Tam ty fakt překvapí. Do duhy, jo. Pěkně do duhy a je to... Oh, pěkně. Jersey v pěkném limitu, 22, 449. Je krásné, nevím. To je prasklé, no. To je po ní. Je to vlastně... Můžu obývat, že? Občas bývají, no. No, tak když se seženeš, tak já si ho nechám. No. Celý dní, 22 limitů, no. Zbírám. Chceš jo, asi ho vystavím, nebo chceš si ho vystavit doma? Ne. Asi seženu doma, ne. Tak to je další artefakt. Čím ti nic neprozradím, protože je tam ještě asi 10. Přesně, aha. Autofakt, co? To je celka dobře. Roční 12-13, no. Taký starší kousek. A lidi se moc nevidí, jako. To jsem hrozně dlouho nikde neviděl. To bude mi asi docela vyšší poměr vkládání, no. Takže s tím mám radost, to bude vidí. Tak ty se zase podlepuješ. A co se tady vidět? Takže, když si chceš překvapit. No, určitě. Do not tempt. Ještě udělat jako na naše kartonky ty pásky, takže si to jenom odlepíš. A, oh, to je. S tou uchytkou. Uchyt. Spigenius. Ty se mi líbí ty letošní. A když ta série zbuzuje jako různé diskuze, ale jako graficky se mi líbí. No, minimálně ty základní, no, ty jsou jako parádní. Ta druhá bude taky fajn.
Tady to je nějaká ta gold verze do 25, nevím přesně já to zase. Letos tomu dali, jestli ty gold, gold burst? Burst to bylo předtím a teď to má nějaký, a i ten tvar, než nějaký fraktal nebo fragment. No, já jsem na to splýval, no, těch sérií teďka vyšlo strašně moc. No, tak. Dokonce jednotlivý série vycházejí jakoby hnedka po sobě různý ročníky, když on to pak to splývá. A, tady to pěkně tematicky navážel. Právě ti podávám, no, to je super. Vpisovka, no. Blue autograf. To je paráda. Tady asi rozjedu druhou řadu duhy. Krásně. Uvidíme, která duha dojde dál. Vidím, že přijdu domů a budu koukat na podpisovky Nimži. Těch to jenom skvělý, ale furt přemýšlím, jak to pojmou, jestli jako podpisovky Oilers nebo prostě To by takový, ta zbírka, no. Takový ten styl, co mám teďka už zažitej z těch jiných sportů, prostě to, co se mi líbí hráčů, co fandím. Úplně volný styl, tady mám hodně artefakce. Rána, hard, very, very see. To bude jaký artefakt, ne? Další se Varlamov, Nylander, Palát, jo. Další autofakt. Tokrát novější kousek. To jsou mi designové taky motivy. To je lepená rovně. To já vybírám, no. To jako na to je super háklý, když si je nalepená lepka. Není to úplně 100% rovně, ale to furt ještě nějaký to, model, který to asi by úplně. 22 faráda. Autofacts. Autofacts. Nechám po bálce. Třeba najdu nějaký moje karty. Je to blbý, že? Chtěl jsem říct, že mi to překvapivě baví, jako, že si to jako užívám. Jsem rád. Tohle typuju, že bude nějaký tu, no. Nějaká exkluzivka. Myslím 14-15. 16 hodla, aha. To už je z doby, když se relativně dali sehnat, ale nevím. Ale tam pak byly nějaký ty Midnight, to myslím, že v tomhle ročníku. Jo, do 25, jo. Byly podle mě jednodušší sena, než tady ty exkluzivky. No, celkem ročník 16-17 podle mě vyšel hrozně malý nákladu. Takže to bylo ještě před takovým tím boomem, než to prostě narostlo, takže no, ty produkty jsou dost blbě sehnatelné. Zdá si kvůli Matthewsovi, Marnerovi a teď těm jako top nováčkům, ale přijde, že ten náklad je prostě menší než je další ročníci. Takže máš obálku pěknou, to je další podpisovečka. No a je to druhá strana vypadá, ne? Oooo, ty krásu. To jsi se objednával v tomu, nebo to je bonus? No já to jsem asi v tomu. To by se trefil někdo, že? No, to by bylo moc velká náhoda. No, super. Ale bude bonus. No já už to vím, no. Tady je nuč. Tady jsou dva frantíci. No, to jsou pěkný ty mužák. Varo Ioris. Tak ty jsou super. To je bomba, no. Joris do 99, Varan do 149 a do vedlejší sbírky francouzských kopaček, je to parádní, parádní přírůstky. To je fajn. Trošku oživí tu sbírku něčím takovým. Je to mělo moc, tak to už jim co bude, to bude asi ten lot těch photo variation na upíčení. No, to bude asi, to nevím úplně, to je nějaký jiný lot. To bude nějaký z těch ztracených, to je nula. Na přeprodej, Pavelský, McTavy, to je. Pink McTavy bude hodně dobrý. To je fajn, Dolba z Young Ones. No, to bude všechno na přeprodej asi. Se dokrát, ale nebude. Je tady to druhý. Magenta, 65. Ještě Dreisaitl, Royal Blue, Leidner. No tak to mám na přeprodej pár karet zajímavých docela. Myslím, že je fajn. Ty se objeví na více absolutu někdy. Konečně něco. Tady toho ty bude, to taky macek. No to je z druhé strany to vidět, jestli chceš nožem nebo nůžkama, mohla si to nařezat tu izolatu. Já tady zatím zabavím publikum, je to takový bůrak, že si posílá
na americký sklad kartičky z Tajvanu. Na sklad, abychom si to mohli připlatit a poslat z Ameriky. Já jsem si totiž nestihl změnit adresu. A ten borec Aziat mi prostě na sebe už to nezmění. No. Tak bohužel. No. Ale přišlo to, měli jsme strach. A... Přišlo to. Krásko, to je co? To je to nějaký lot na přeprodej. Já jsem to prostě nějak rozjel velkým. A to je celkem čerstvý tohle, pokud se nepletu. To teďka teď pohledám. Možná bude aspoň se do sbírky, nebo bude vypadat nějaký překupník. To se nemůže stát. Ale to balení, to je brutalita. Jako ta izolepa, to je zatrest. To je peklo, no. To nebojí se toho vůbec, borci. Takže to v těchto ploudrech, která... No, jako takhle to vypadá v pohodě, jako, že to asi jako bude v klidu ty kartky, no. Tak já jsem našel svůj lot, ale nechcete vidět, jak mi šel tady s tím dej. Teď jsem otevřel svoji jednu obálku a tenhle bohužel ne. Největší punk asi, co jsem z Ameriky dostal. To snad ne. Tohle jako v skutku je levná série, která se dá sehnat kdekoliv. Ale jako takhle hozený gumičkou. Ty krása. To jako tu gumičku asi radši ustřihnu, než abych to táhl přes ty karty. Takže jsem si koupil nějaký lot, který byl podle mě vyfocený buď v krabičce nebo ve slívech, což je největší. No jako ty karty jsou pevný, jo, takže já doufám, že to jako svým způsobem přežilo. Ale teda. To je masakr. Tady do toho skočím, než si z toho. Než to ještě jako projdu, vypadá to jako, no, ten poslední to určitě nepojde, no, jasně, tady je ukázka, to bylo, no. Co dělají gumičky, no, ale tohle prostě... No, to jsou krásné karty zrovna, ty to jsem si chtěl pozbírat, ty Stanley Cupy. Jsou parádní. Takže Brodor bude docela drahý, Tarasenko, Rocky Insert, Pivotal Players, Nedefenders, no? Bakes, Kopy, to jsou vlastně ty... Walmart Parallel, myslím, co vycházeli jenom tam v různých těch... vydání. Jsou nádherný karty, jo, nádherný. No, Patrik Šarf, kurák, to asi odnesl, doufám, že ten Bergeron. By člověk hnedka sbíral prostě. No, protože mám Crosby, myslím, že ještě jsem vlastně na docela levně, než ta série jako... A oni jsou, myslím, byli ještě v paralelních verzích, no, protože pak na ty Orange tam jsou určitě klasický Rainbow, nebo Prism. A myslím, že jsou dokonce i ty Gold varianty do 10 a to už je pak masakr. Ty jsou právě jediný, myslím, v hobby boxech, což byla jako největší škoda té série, že ty krásné barevné parálky byly v retailech a uvíde. Ale ty Orange Dajka, ty... Orange Dajka a Goldy byly, ale nebylo tam, jako, že bys tam měl, nevím, tři červený, jednu zálohu. No, to je jako, jo, to bylo tenkrát škoda, no. Jako na jednu stranu chápu, že to tak udělali, ale je to škoda. Protože u nás se třeba vůbec tenkrát nedali sehnat, podle mě, tady ty exkluzivní boxy. To se všechno stahovalo, ty karty. No, tak tady to mám nějaký předprodej, dokonce, no. Ale jen exkluziv, tady mám něco do sbírky, takové boční, vedlejší, basketácké. Lukarončič. Tady ty Blue Velocity jsou super. Další Lukarončič. No, jsou to nádherné. To jsou jedny z nejhezčích parálek z optiku. A tenhle ročník optiku se mi hodně líbí. Tady karta, u které ještě nevím, mně se ten insert jako hrozně líbí. Možná bych si to i sezbíral, tak jsem si to viděl, na to vypadá super. No. Já to hráči. A i u těch vlastně, co jsou celou kariéru v jednom manšaftu, tak taky si dali záležet na těch fotkách. Že tam odstupňovali, no, jako, že tam dali ze začátku kariéry, pokud... Mně se ty inserty hrozně líbí, takže ještě popřemýšlím, možná si založím nějakou další sbírku. Matthew Barzell, to je tuším Blank Bag. Je to paráda, tady další exkluziv, Kalinus Ulmar, tady je teďka v kurzu. To strefil docela dobře. No, tady Connor, Preview Rainbow, nevím, jestli máš. No, myslím si, že podívám se, já teď nevím. To když tak jako jsem bral pro tebe, Romo, takže pokud ho nebudeš mít, tak je tvoj. Myslím si, že mám to za, ale nejsem si jistý. Já taky se nevím, co první nevím, ročník mám určitě, mám dokonce dvě. To ještě je Burakovský z nějakého podřadného týmu na exkluzivce. Janis. To je purple varianta, to myslím, že ty bývají taky
nějakých retailek nebo To možná, jo, to je taky divoký. Ale jako vidím ho poprvé, tady ten týmen. Taký divoký, co znám z těch ročníků předtím, a tady ten se mi líbí. Jo, ta raketa tam, to je bomba. Hmm. Tady další právě, kdybych se rozhodl, Artemi Panarin, taky je fajn. Tady mám ještě parádního Henryho Richarda. Sice je to manufactured patch, ale tady ty mám rád, to má takovou tradici už těch opičí. Fajn, takže to je taková jako věc spíš na přeprv, proč tam mám to sbírky. Já už vím proč. No, jsem totiž... basketbal. No jasně, basketňáky, ale já jsem si házoval totiž na to, na kartu do sbírky a rovnou jsem tam naházel, spoustu karet, který vezmu k tomu, který mi zaplatí poštovný aspoň. No a dopadlo to, jak dopadlo. Ty máš Tajvan teda. A pak... Tajvan. Ale ani nevím, co je tam nějaký jako podpísovka, myslím. No, vím, co tam je, byl, měl jsem jenom jednu kartu, jak to máš mě? Myslím, že mám jedna, no. Jsi právě, já se s tomu měl ještě nějaký fotbal, nevím, co? A hrozně je popisovka, tady to už mi jednou přišla, byla poškozená, tak doufám, že... S absolutu jsme měli jaksi vlastníky, že jo, dokonce. No, měla úplně bílej rožek, ne, to šlo. To je doufám, že tohle bude, to vypadá dobře, no. Jo, tady je to nejistý. To je paráda. A, to je ono. Finále. Prosím, že... Myslím, no, kde to je? To je ono, to je to nejhezčí, na co jsme ještě kali, myslím, na to paní. Natáčí video na YouTube, myslím, je to ono. Jo, ono přijde, ale že to je spíš jako nakreslené, no. Že to není fotka. To jsem poznal. Ty karty jsou kreslené. Jo, to je. Jo, to máš taky pro mě, jo? Jednou to bylo, no tohle zrovna je, to je, no. Víš, jako nechal líbit, no. Věřím, no. Budu muset pohledat. Namrknu se na to Rainbow, já teď si myslím. To je právě Lot Photo Variation, a tady tak prostě Connor, Black and White, je prostě bomba. Tady rovnou no, i ten jako headshot varianta, to je jako super. Headshot. Tady ještě Sebastian Aho, Jonathan Iberdo, Brad Marchand, a ještě černobílý Panarin. No, tak tady s tom mám jako velkou radost, to je parádně jako to plně vyzvědky. Začne vypadat skutečně. S těma kolorama určitě, jako, no, to je bomba. A to mě baví, to mě fakt photo variation hrozně baví. No, tak to máme první část, vyhrává jako balení gumičku, vynohození prizmy, jinak jako super duha, krásný karty, no. Jo, to bude to paráda, no. My projdeme si checkout a dáme možná nějaký sestřih aspoň Daveových karet. Tak jsme projeli naše krabičky checkoutový, jsme asi oba dva nadšení. A Dave, že si karty vlastně odveze, tak nám udělá ještě ukázku toho nej, co tam měl. A já vám ty svoje pak ukážu postupně po jednotlivých sportech a kartách. Takže máš slovo. Jasně, já jsem teda z toho checkoutu vybral teda konkrétně už jenom Pince, ty další karty, co měl do sbírek. Tak, vidíte nám, ty tam nějaký byly, pak si objeví přesně tak v mých sbírkách. Ten už tam to bylo samozřejmě nejvíc, takže já to tak vezmu nějak postupně, jak jsem si sradil ty karty. Tady je klasická green script paralelka z IPeku MVP. Potom další IPekové silver foil aspect od Rainbow Foam, myslím si, nevím přesně, jaký se to občas mění. Plus francouzská varianta The Series. Tady pak karta, kterou jsem zjistil, že nemám, je to vlastně Rainbow klasická z OPG. Takže fajn paralelka, OPG mám rád. Tady se povedla vlastně ta retro ve variantě Superscript do 25, takže to jsem měl taky velkou radost. Rádní karta. Takže to mají to jméno jenom tak. Jo, to je vlastně zvláštní, no, že na klasické, když to vlastně porovnám, to je stejný ročník. To je dost divný, když ten podpis mají, že? To je vlastně stejný ročník, 22-23, pokud se nepletu. A oba dva stejné, na jedné mají prostě jakoby skript toho podpisu a na druhé mají prostě jenom font. To je zvláštní. Nevím, jak tomu úplně projekt dospěl v tom případě, ale je to tak, no. Asi nikdo nic nedělá. Tady pak mám, jak předtím vlastně byly vidět některé ty dazlersky, tak teď tady mám vlastně zbytek. Takže základní modrá, červená, oranžová a růžová. Ještě vlastně v té předchozí várce jsem měl zelenou a fialovou, takže mám kompletní důl Dazzlers, to je parádička. Tak plynule k artefaktům, tady tentokrát teda naštěstí nepoškozená jersey z jiného ročníku. Vždycky se snažím vybírat, aby ty barvy byly každá jiná, protože se mi to tak prostě líbí víc. Takže super. A tady pár artefaktů na doplnění, takže Royal Blue do 199.
Autumn do 75. Yellow do 50. Purple do 25. A pak parádní Orange strip, nebo fight strip. 15-15, tak to je velkou radost. To je parádní karta. Pak pár podpisovek, tady zase príruky a Zero Sun Prospects. No, taky se mi líbí čím dál více. To máš druhou dneska tady ukazuješ. No, má to svoje kouzlo, no. Dělá to na mě dojem. A drží si docela slušnou cenu, nejsou to úplně levné karty tohle. To je fajn. To se mi líbí, pak tady mám takovou nenápadnou podpisovku z Overtimeu. To je takový produkt, ale úplně asi exkluzivní, ale pár let zpět vycházel, myslím 3 roky po sobě vycházela. Tak bonusové balíčky přímo těm, někdyby od těch prodejců to bylo, myslím, že to nevycházelo jako v žádném blástru a nic, bylo to většinou bonusové peky. No, to je to 17-18, no je to asi nějaký program, no, není to úplně standardní produkt. Já jsem vlastně otvíral pár balíčků na našem kanále, určitě to najdete, povedlo se tam super karta, tak mrkněte. Ale podpisovka je ve vysokém poměru celkem blbě se zahání. No a tak je pěkně nalepená nálepka, jo, kdybych se bavil tady tohle produktu. Na to si právě dávám pozor, no, aby ta nálepka byla prostě rovně, tady to je pěkně vidět na té autofakce, což je vlastně dneska už třetí autofakce mi přišla. A myslím si, že víc jich ani už nemá, takže jsem vlastně v této zásilce pozbíral všechny, co šli. Super. Tady je pěkně vidět, ta nálepka kopíruje přesně ten tvar, jako na to si fakt dávám pozor, protože kdyby ta nálepka pak byla jako hodně vychylená, tak by mi to prostě zkazilo dojem z té karty, takže to asi jako, to si vybírám. Tady pod parádní z SP Game Used, Signed of the Times 2010. SP Authentic, co jsem řekl? Game Used, ne. Tak pardon. Authentic samozřejmě. Parádní a taková ta retro Signed of the Times. Když je retro v podání John Hopkinson, už to tak je už. Hraje 12. sezónu. Je to tak, ne? Letos oslavíme vlastně za pár dní oslaví 30. Takže, za chvilku legenda. A tady parádní karta, to jsem se moc těšil, taky z SP Authentic. A je to vlastně normální nebo klasická Sign of the Times, ale ve verzi Black, kde vlastně ještě ta Unscripted nemá přezdívku, The Nuge, zlatou barvou. To se pro. 10/25, krásná karta. Zase jsem si vybíral, že ta zlatá fixa občas jako vynechává dost, že jsem si vybíral, aby to byl ten podpis co nejhezčí a povedla se tady tato, nebyla úplně nejlevnější, ale prostě moc jsem tu kartu chtěl, líbí se mi. Doma mám už tu základní, takže to pak vedle sebe bude parádní. Tak a teďka taková menší duha z Ultimate. Tenhle design vlastně se mi hrozně líbí, takže tady mám základní do 149. paralelku do 35 a ještě jednu paralelku do 5. Pohromadě prostě je to fakt super. Takže z tohohle mám obrovskou radost a tímhle bych zakončil dnešní show NTL a hlavní roli s Ryanem John Hopkinsem. Super. Nádhera. Tak ještě uděláme z Ryana modela a nafotíme ty tvoje duhy. Teď máme co na sociální sítě. Nestárnoucí nič. Budeme se na vás těšit do dalšího videa. Mějte se, ahoj. Mějte se.